Já jsem Nikol. A já Oliver. A máme tady pro vás tipy. Kam na jarní prázdny v Ostravě a v okolí. První tip je halové mistrovství v atletice. Zde se představí kompletní česká špička, včetně těch největších hvězd. Naším druhým tipem je laser game. Laser game je hra podobná airsoftu. Rozdíl je v tom, že zásahy nebolí a nezanechávají motviny. Doporučujeme vzít si sebou náhradní tmavé oblečení, aby vás nebylo tak snadné zasáhnout. No a už se blížíme ke konci. Náš předposlední tip je, že si můžete zajít do kina na nějaký film s přáteli anebo s rodiči. Tak omrkněte, co zrovna hrají a hurá za kulturou. Naším posledním tipem je výstava České televize ve světě techniky. A pokud vás neláká tato výstava, můžete se kouknout do samotného světa techniky anebo do U6. Nikolo, a všimla jsi z něčeho? Čeho? No, všechny naše tipy jsou vlastně ve vnitřních prostorech. Aspoň nezmokneme. To máš pravdu. Pro zprávičky Nikol a Oliver, televize Pantuška.